Jaké je být bohatý? Na velkýho. Prosím? Slavný. Akce. A namočený do skandálu. Můžu nabídnout něco, z čeho všichni baví. Neznat tě, tak si myslím, že jsi rasistický prase. Černá česká komedie. Se mnou si nikdy nechtěl děti. Ale s ní jo, že jo? Že jo? Že jo? Necháš mě a Patrika na pokoji, jinak tě zničím. Jak ulovit miliardáře? V pátek ve 20:15 na Joj Cinema.